Quickly, the summit is starting. I don't give a rat's ass about the summit. But finding Jarak. Jarak? He's called Jarak? No balls, Jarak. Yeah. There are rumors. Apparently he was banished by Lisrael and he's back for revenge. If he stole the scepter, it must be so he could get into the summit. Under which skin? I'll go find who Jarak has taken the form of. And when I find him, you'll help me to corner him. After the summit? During. During? But that would be suicide. Oh, there are things way more suicidal than that. Owing me something, for example. The elves around about me have spotted something unusual. Ne, zlaté, abych to možná v rodnešek utla. Ok. Ty, ale se rád, že je to ze skillem. Tak dej vědět, jak budeš ready. Jsem v menu a čekám na invite. No už ti to mělo přijít. Takhle, čekaj. Aha, jo, akorát mi nevyskočilo. Nevyskočilo to. These elves are as tight-assed as a virgin loading in a barracks dorm. But if they've seen something, they'll be talking about it. My best chance for now is to eavesdrop on their conversations. To zase než si vzpomenu, jak se to ovládá. Jo, no. Já jenom vím, že shiftem chodíš pomalejc. Tak, blink. Já jsem ještě v loadingu. Aha, mě to píše, že ses jako připojil. I'll never get used to that. Hele, tady je ten stůl na skilly zrovna. Fakt jo. No, tak. 1490. Bodíku. Jo, máš víc než já? Fakt jo. No, 1225. No dobrý, já jsem víceméně všechno narvala do kilu. Ok. Tady ještě kromě kilu je stealth, tyjo, perception. No mě se to moc právě nechce řešit, jako jo, teďka, takže. Já tam, tamhle zrovna někdo stojí. Feline, jumping and landing, half noisy. That's it. Game over. Aha, man. Okay. We're in some real pretty shit now. Listen, I may be digitized, but I'm not stupid. What's your excuse? Mám popito? Hele, já nevím, ale proč jsme umřeli oba? Já jsem byl v tom menu ještě. A z ničeho nic mi to vyjelo z menu a napsalo mi to, že jsem mrtvej. Ale uložilo se mě to, to moje, co jsem si tam dala na ty kýlí. Tak kam tady vlastně máme jít, co se já po nás chce? Já vůbec nevím. Ej, to máme to napsané jako špehovat elfy? One of the
Catfish clan received a message about a secret exchange inside the wall. Aha, a my se failne, jakmile nás objeví. Ani tě nemusí zabít, stačí, když tě viděj. Takže jako účel je se někam proplížit asi, teda. Aha, tak to jsem nemusela rvat do killu, teda, jako. No. Tak to bude sranda, tyjo. Ale já každopádně nevidím jako waypoint, jako kam se máme dostat, nebo že by mi to psalo, jako co přesně se po nás. No, to já teda, jú. Šla dolů, jo? No, já jsem šla dolů a to asi jako, Teda jako nevím. Nebyla tady nějaká speciální vize něčím? Jo, to bylo Airko. Jo, okej. A to, ta víze je tak jako, má být nějaký Ember, což jako je Jantar, teda to je jako jediný, co vím jako překlad, ale... Jo, je jako, taky moc jako nevím, co mám jako dělat teda. To jsme zase tam, kde jsme byli. Jo, není tady nějaký quest log nebo něco takového? Že ani nevidím napsaný jako to, co jsi říkala ty, jako že sledujte elfy, nebo co? Hele, já tu mám napsané Spy on the Elves. Okej. Okay. Tak já nevím, nestačí jako taky, že bysme třeba jako jenom viděli? Oni tady mají nějaký rituál, nebo co? Jú. Tak to možná máme sledovat, jsi našla rituál. No tak já nevím, co to je, chovají se divně prostě, no. Tak jsou to elfové, no. Já jako fakt nevím. Tak prostě někam bych šel. Tak koná. No ale nesmí tě vidět, no. Jo. Ty vole, ty stojíš tady. Jsem mrtvá. The session has been suspended, tyjo, takže. No, tak. Tohle to teda... To není úplně dobrý, tyjo, když stačí, aby viděli jednoho. Já tak mě napadlo, nemá on prostě nějaký takovej ten zneviditelňovací lék tvar? Yeah.
Aha. Tak trojkou se zneviditelníš, ale zežere ti to celý ten žlutej. Jak máš napravo dole život, červený a žlutej, tak ti to zežere celý. A to nevím, jak se doplňuje znova. Mm-hmm. A nevydrží to fakt tak dlouho, jako ta neviditelnost. Takže... Vá, tamhle je. Takže je to vlastně celkem na prd. Tady má to půjde. A už vidím waypoint. Listen to the conversation. Jo. Mhm. To dává smysl. Já jsem spadla dolů. Tak to není dobrý. A tak jsi schopný to jako vyslechnout. Já to poslouchám. Set up a meeting with this, and this human fool's greed cost him his life. It's a popular technique used by assassins who want to get their target alone. It's time to check out the two lovebirds' meeting place. Okay, find the body, set him up in the temple. You know, you should read Infiltration for Dummies. I think you might be the target audience. Now that's interesting. And very smart. The shapeshifter set up a meeting with this guy by saying he had some amber to sell. And this human fool's greed cost him his life. It's a popular technique used by assassins who want to get their target alone. It's time to check out the two lovebirds' meeting place. Him. Tady je jenom jeden ten waypoint. Choď sem. Ale ne, do prdele. Hm.
No. Rock and Jell. No tak to je bytli. You know, you should read Infiltration for Dummies. I think you might be the target audience. Ty tady budem dlouho, ty jo. Mhm. Now that's interesting. And very smart. The shapeshifter set up a meeting with this guy by saying he had some amateur. No, jsem se dostal. And this human fool's greed cost him his life. It's a popular technique used by assassins who want to get their target alone. It's time to check out the two lovebirds' meeting place. Mm-hmm. Tak, teď tady má. Tady má je týpek, bach. No a tady jsem pak omylem skočil jako dolů a chcíp jsem, takže to asi bylo. Jo, nechceš už jít někam pryč, hombre? A nepůjde. Ne, prostě nepůjde. Asi si jistý, že máme jít takovou nahoru. Tož ještě furt mi přijde, že je nad náma ten waypoint. Ty vole, prostě nepůjde, jo? Posledně tu nebyl, ty jo, a nic tady dělá. No tak to taky nevím. Oh shit. Yeah. That's it. Game over, man. We're in some real pretty shit now. Listen, I may be digitized, but I'm not stupid. What's your excuse? No, tady asi pobudem. Now that's interesting and very smart. The shapeshifter set up a meeting with this guy by saying he had some amber to sell. And this human. No, tak to nemělo rychlého trvání. No, to bylo celkem fofer, no. Extra cheese, please. This is gonna take time. Já bych si dala pizzu. Taky bych si dal, no. Now that's interesting and very smart. The shapeshifter set up a meeting with this guy by saying he had some amber to sell. And this human fool's greed cost him his life. It's a popular technique used by assassins who want to get their target alone. Ty vole. It's time to check out. Did you read the fucking mission? Or maybe you've got something better to do. The shapeshifter set up a meeting with this guy by saying he had some amber to sell. And this human fool's greed cost him his life. It's a popular technique used by assassins who want to get their target alone. It's time to check out the two lovebirds' meeting place.
Její soused hraje na bonga, nebo co ty? Já nevím, ani to co. A ono to jde jakoby z balkónu. A teďka baví tě to, když nám to nejde, protože mě úplně ne. Jakože tohle už začíná být jako extrém, no. Mm. The shapeshifter set up a meeting with this guy by saying he had some amber to sell. And this human fool's cost life. Tak znovu. Já jsem se dostal celkem jako daleko, si myslím. Ale tak já nevím. Začínám mít pocit, jako, že tohle nemá úplně smysl hrát jako... Jako zároveň se někam plížit, tyjo. Hm. A teď otázka, když tady máme jako spícího elfa, můžu ho zabít? Absolutely no idea. Takže chápu dobře, že asi ne. Nezabít. Ne. Ne, respektive já jsem ho jako neskusila zabít, ale někdo mě uviděl. Čiče, nevím, jak to jako udělat. Jako já jsem byl podle mě jako relativně na dobré cestě.
Ale já jsem pro, že třeba já bych prostě čekala tady někde jako v tom kanále. Tak můžeme se střídat, vždycky no, půjde jeden. No, a jako střídala bych se. Okej. Okay. Takže, hele, když dám escape, můžeš se dál pohybovat? Můžeš. Jo. The shapeshifter set up a meeting with this guy by saying he had some amber to sell. And this human fool's greed cost him his life. It's a popular technique used by assassins who want to get their target alone. It's time to check out the two lovebirds' meeting place. Tady nejsou, myslím. Když dáš R-ko, tak je vidíš, ty jo, zvýrazněný ty věci, po kterých se dá vyskákat. No, ty jsi šel chvíli tudyma. Ano, tadyma, jo, tady nahoru. Jo, tadyk. Hop, hop, hop. Tak, přeskočit díru. Mm. Doleva. Do... Na ten... Doleva, doleva na ten dole... doprava? Doleva. Jsi si jistý? Jsem si 100% jistý. Tady na to lano. Jo. Vyšplhat. No, tam je další chyt. Pak doprava na ten, na tu římsu. A tady má tady taky. Tady máš nad sebou rovnou další chyt, jak kdyby. Nebo za tím zábradlím. Počkej, kde? Vylez na zábradlí. Ne, po zábradlí, na zábradlí. Jo, tady. Tak. No. Tak, tady do díry. Mm-hmm. Tady můžeš v klidu, tady nikdo není. No, ale kudy? Rovně, tady to jinam nejde. Tady, jo? Mhm. Tam budeš otvírat ty dveře a za těma dveřma jsou ti dva, co chodí dokola. Mhm. Hmm. Kde jste, hošani? A je tady nemám snad, nebo co? Ej, dá, a nevíš, jestli se dá jenom tak jako nějak vykouknout? Ne. Nedá. Já kroky slyším jako nějaký, ale... Už jde? Jo. No, dobrý, jeden, dva, fajn. No, takže můžeš. Go, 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 go. No, počkej, počkej, ale já bych šla totiž jako... Jo, ty jdeš jako za něma, okej. Jakoby okay. Za něma, no. Okej. Okay. Já si myslím tudy má snad, že by to šlo. Ne, to by nešlo. Prdele. That's it. Game over, man. We're in some real pretty shit now. Já jsem si myslela, že jak ta stěna je tam nějaká taková hnědá, že... Jiná barva, jasně, no. No dobrý, no. Tak jo. Posledně jsem byla teda fakt blízko, blízoučko. Takže tudy... A nebo vylez někam jenom vysoko, ho. Spáchej sebevraždu. Skokem. Ne, že tě spatří, ale že se zabiješ z vejšky. Jo. A spolni se na mě, to je taková dva. Taková rychlejší, no. Ale tak to je lano, vlastně, nahoru, stůj. Jo.
se koukni, tyjo, kde okolo. Jen chodí totiž, tyjo. Jo, teď je na přes zábradlí. Tam jde na to napravo. Napravo. Já vidím, no. Ty vole, doufám, že tam skočím. Se tady vlastně dovnitř, jak projdou. Jo. Jo, jo, jo. Teďka nevidím nikoho. Ne, počkej. No. A jako vypadají červeně, nevypadají. Tak to nevím, jako co to má být teda. Tak ale švíhám, ne? Nemám na tebe celý den. Teda na vás. Jú, laserové oči. Si děláš prdel, vole. No nevadí, no, tak prostě... Takový jako kousíček, byla... jako. Byla jsi tam? Byla jsem tam, no, jako skoro, no, tak prostě nedoskočila, no. Tak. No, ty mě blokuješ, no, tak. Tady máme ještě prohledat místo, nebo co? Jo. Search. No, když jsem vylez ven, tak mi to napsalo search, search the place. Aha. A to je zajímavé, že, že to najednou vidíš. Protože jo, no. To stejný, tak mě vylezlo a, s tím jako... A už vidím i talk to Heledrin nějaký potom 33 metrů odsaď. Jo, to jsem viděla taky. Tady je nějaký týpek. Je tady něco? Search the place. Furt nás nesmí objevit? No, abych předpokládala, že ne, no. Teda jakože, jo, nesmí nás objevit. To tady je borec. Že teďka jdeme na to talk to Heledrin, jo? No já jako nevím, co tady prohledávat. Já si myslím, že nic, jako... Tady je lano. Tamhle je lano. Já to nevím, jestli doskočím. Já tady zkusím takový pokus. Mm-hmm. Jo, dobrý. Nevím, jestli přesně, jako, jestli semka chceme teda, ale... Mm-hmm. A Heledrin je někde úplně dole. Obejít.
Kde je Haledrin? Tamhle. Ovoce, když skočím, tak chcípnu. To je blbý. Jú. Co ty tam vyrábíš, ty? A je nic, prosím tě, jsem za rohem uviděla elfa, tak jsem se lekla. Jako, ale já nevím furt. Mě tady jako skáče na tom místě, teda jako to prohledat, no. Do prdele. That's it. Just keep on ignoring what the developers want you to do. And I'll just keep on dying. Again. And again. Ale kdybys viděla jak, tyjo, to nebylo jenom jako, že si mě všimli. Já jsem skočil, nechyt jsem se, spadl jsem, tyjo, o 5 pater dolů, tyjo. A tam jsem chcípnul, ale to, jak jsem chcípnul, já jsem spadl doprostřed hloučku, tyjo, těch elfů, tyjo. Aha. Takže oni na mě čumí, jak tam chcípám, takže ještě se to failnulo, ne, jako bonus. No a tak to jsme museli umřít jako úplně těsně zároveň, jako zároveň. Jako jo, jako píšou tady search the place, já nevím, jako co ty už searchovat, ne. No já taky nevím. Tak Erko. Tady nic není. Tady už to nepíšou. Píšou jenom tady dole. No. A já teďka v přímě nevím, co mám dělat. Ty debile! Ježišmarja. Tak jo, tak jsem spadla, jo. Jo, já jsem viděl, jak se tvoje ikonka, tyjo, z ničeho nic velice rychle posunula dolů. Ty vole. Au. A kdyby Lucka skočila z okna, tak ty skočíš taky. A ty jsi skočila taky tam? Já jsem skočila, to jo, tam naproti, si myslím. Tam jak teďka čumím, jak je taky taková ta římsa, tak já jsem jako chtěla skočit na ty šplhací, co je pod sebou. A... No. Já jsem chtěl skočit tady na ten zvon. Ale... Ty vole, kurita. Na týhle straně. Ale já to zkusím jinudy. No tam jsem byl, tam jsem šel. Aha. A jako nepřišel jsem na to kudy dál, ale můžeme to tam zkusit rozhod. Ale moment, ono totiž tady je lano. No, ale to se dostáváme ještě vejš, ty jo, a my chceme dolů, že jo? No, to sice jo, ale... aspoň je to jako naproti, jo. Já se kus čuráka, vole, já jsem zase spadl. už mi to začíná jít, ty jo. Mně to teda dneska nejde jako od začátku. No ne, jakože to, že mi to nejde, že mě někdo vidí, to jo, to mi nejde od začátku, ale teďka, že už aj tak jako furt chcípu tím, že někam spadnu.
Tak tady asi úplně ne. No tak tady týpek taky chodí dokola, tak třeba na druhé straně bude někde. Pozor, tam ne, tam ne, tam ne. To jo, to jsme zpátky, kde jsme byli, ne? Já nevím. Ne. Co, viděl tě někdo? Ne, naštěstí ne. Mm-hmm. To je oba úplně stejně, ale kdybych, když já skočím, z útesu, tak ty skočíš taky. No. To bude mega dlouhý video, to bude mít tak 3 hodiny, tyjo, tady to. A to bude sestříhaná verze. Pak bude director's cut, ty, a ten bude 8,5 hodiny. Bez titulku. Tak jo, tak. No. A nebo to zkusit, jako kam vede tamhle to okno. Nad těma dveřma. A nebo. Ne, sorry, má už jsem šla, tyjo. Ej, krupci, no. Tak to pěkně dobrý, tyjo. Tyjo, jsou vás... Oh shit, tady je týpek, jo. Ale jakože nic. Jsem 3 metry od toho. Akorát, že tady stojí jako... Now
Now it's your turn, Aladrin. Sir, you are asked for outside. I'm busy. It's important, Jarak. Nějak úplně nechápu, co se dneska jako stalo. Sleduji krev. Smál se tomu, že, krvá, že krvácí ten týpek, takže ho můžeme sledovat podle toho. No to je sice strašně pěkný, ale kde to stopa začíná? A ty jdeš zpátky, ale na to. Cože? Že ty jdeš, myslím, zpátky, nebo ne? No, tak jako... Mně to začalo tam, kde jsem skončila, jo, takže... No. Já dobrý, už to nevadí, že tě objevili. Jú, co se to děje? Hej, oni mě nemůžu snad zabít. To nezakřikni to. No, tak, tak můžou, ty jo. Ale oni po mě něco hodili a normálně mě to nezabilo, tak... Možná je to nějaký ten skill, co jsi zdala, ty. No, to by bylo všechno jako kill. To nebyla nějaká obrana. Ježišmarja, kam to máme jít, prosím, pěkně? Blood, blood trail. No a kde ta stopa ale začíná, musíme... jako? Ta Počkej. Stopa začíná tady. Zatím... Tady jsme na to koukali, takže tady, tady to probíhalo. Jo, takže tady to stříbrný, jo? No ne, on nebyl tady s náma přece v té chodbě, on byl tam s něma, tyjo, jo, a někam zmizel. Takže my musíme dostat tam a s tama sledovat stopu krve, tyjo. Já si myslím ale, že odsaď jsem přišel, že tady se vracíme někam jinam. Nebo možná ne, nevím. No bacha, tam je elf a čumí přímo. Jo, tam totiž stál elf, tyjo, a já jsem šel tadyma, protože tam stál elf, takže já si myslím, že ten druhý východ na druhé straně možná bude lepší. Tak jako sice tě asi jako nemusí úplně vidět, ale oni mají takový to brnění, který nezabiješ. Aha. Jo, ale tady je to, tady jsme jako venku. Kudy do té? Že tady je nějaký lano? Ne, já jsem spadl. Dobrý, málo jsem spadl. Jsem o mnoho pater dole, jo, než jsem chtěl bejt. Okay. A tak hlavně, že nejsi mrtvý. Ty jo? Ne. Je. Mále milo, ale ne. Tak a teď nevím, co mám dělat, ty jo. Ne, taky úplně ne. Too much no threat here. No nahoru to nemá cenu, protože tady už je strop, tyjo. Té místnosti. Takže to musí být někde.
Ale kudy se do té místnosti leze? Kud je tam letět směrem? Ale dozadu. Bylo dobrý, no. OK, tak mě to nevyšlo. No a mě to teďka asi taky nevyjde. To vyjde. Tak jo, tak. Musí vyjít. Hello. Tak požor. No, hele. A já chci jako ale zkusit prostě jednu věc, jo. Tady stojí elf. Zády ke mně. Aha. Tak jako jestli jde zabít. Prosím tě, hej, mohl by se schovat třeba tam do té no, džoury. No já jdu tady do toho tunelu no. Právě, no. Hej, a nejde zabít normálně. Mě to tady jako neukazuje žádnou ikonu jako aha. Zabít. Takže, no a tak to je v pytli jako. To teda jako žádná hit paráda. Já už jsem se ztratil, tyjo, že teďka už ani nevím, kde je ta místnost, kam jsme se chtěli dostat. Ale ne. Ty vole, kde ta místnost je, kde? Jsi úplně zablouděnej. Ale jako upřímně vůbec nevím. Jako jak daleko a kde jsem od té místnosti, jako kde to začalo. Mám stejný problém, no.
Ještě jak jsem dvakrát umřel, ty, a vždycky jsem se pak spolnul na tebe, tak absolutně nevím, jak jako... Hmm. Ani náznakem tu cestu, ty, jo, prostě jako vůbec. No tak jako jediná možnost, jako prostě umřít spolu asi, no. Tak dáme si tady suicidal jump. Nic jiného mě jako nenapadá, než se vrátit na to místo. Tak 3, 2, 1, teď. Když skočíš, já taky. No, I'm dead. You'll be out getting laid soon. Wait, lean in closer to the screen. Maybe not. Cože? Je ona každá rasa má něco, ty jo. Elfové tě dobře slyší, trpaslíci tě zase cítí, ty jo. Tak to je ještě horší, ještě cítí. No a to je výborný, jakože... To je hodně dobrý, ty jo. No. To bylo fun. No a přesně tady, tak mě to právě vyblilo jako naposled. A ty jsi byl totiž úplně někde jinde. Aha. No. Okay. Tak jo. Ty vole, je to normální? Jako tady mi přijde, že jsem nikdy nebyl. Tohle nejde zapít.
Help me! Noises anger Lisrol. It was just as nothing. To škrucinál, kde to bylo? No shit. Tobě. To netuším. A ty jsi na ně teďka něco zhodil? Ne, já jsem jim sabotoval alarm předtím. Aha. To je čudné. Ježišmarja, hej, ten shift, to je, tyjo, takový nezvyk tady. Tak never mind. Zvedni to, teda seber to. Ježišmarja. Do prdele, ona prohledává všechny. Mrtvá. With your feet's not gonna gain you an achievement, right? Ty vole. No. Ale a ty jsi teďka taky umřel, nebo je to zase to, jakože když... Já jsem umřel, no. Aha, ok. Já jsem umřel už, jak se lezla do toho sudu. Jo, aha. Jo, tak prosím tě, ale tak to hláš, jo, když umřeš. Abych aspoň nelezla někam do úkrytu.
Shapeshifting bastard got totally fucked over by his cousins. I'm loving it. By following these traces of blood, I should be able to track him. I'll get him to spit out everything he knows about the source of this fucking quartz. And then he will discover what happens to those who cross Styx. Ej, to je prostě v prdeli, já vůbec ani nevím, kam mám jako jít. Já taky ne, no. Jsou mrtvá. Tak tady už jsem taky byla, to jo, tady nic není. Moment, tady je mě to nějaké povědomé. Vidíš toho elfa? Kterýho elfa? Je tamhle, ty vole. Okay. No, běž si schovat, jo. Your blood. No threat here. I dneska je to fakt jako komický. Mhm. Čeječi, já jsem možná našla tu krev. Fakt? Krásná práce. Plně jako jen tak jako náhodou. Do prdele. No. To není dobré. Já vůbec nevím, kde teďka seš, tyjo. Já jsem furt tam, kde jsme se jako spawnuli. Nebo tam, kde se respawnovala posledně. To je tady. Když vlezeš dovnitř a doprava, tak seš tam, kde jsi začínala předtím. Jo. Tady je prostě průser, jakože oni nejdou zabít. No to si dělá to... No fajn, no. Hele, počkej. Jo, ale já to tady, krev uvidím taky. Když se podíváš, no tady pod tebou je ta krev. Jo, no jasně, no. No, já jsem šla po těch schodech a tam nahoře tak je totiž nějaký elf. Který mě zmirčil. Tak jo, tak jo. Někam se uklíď. Jsou mrtvá. Aha. Ah!
Já jsem kus bolej kokota. Ale já bych dala pauzu, co ty na to? Počkej, já se chci jenom ještě podívat. Jo, ta krev vede tady má. Potom dál. Mhm. A já si myslím, že tě někdo vidí. Tě teďka se snaž neumřít, jo? Jasně, teď to řekl jako, no. Já jsem zrovna na takovém místě, jako, kde je hodně světla, je tam dobře vidět všechno. Ty vole, kde je ta krev? Já jdu po stopách krve. Jo. Ale nevím, jestli správným směrem. No já jdu po stopách Yetiho asi, ty jo. No a tady, když se dáš doleva, tak tam vede krev. Jenže tady ten týpek se prostě nedá nepohnout, ten jeden, co tam furt čumí. Jsem spadla. Jo, já nevím, kam teďka přesně jako přelézt. To bych tě mohl spawnout. Až budeš ready, tak řekni. Jsou ready. Někdo tě vidí? No jasně, já zabiju se pádem, ty vole. These dark elves are as stupid as Rakash if they think that a locked door can stop Jarak. Ale ne. No tak to je v prdeli. This world is at peace. Your feet's not gonna gain you an achievement, right? Už bychom se to fakt měli naučit hrát rukama, jako. Takhle se nikam nedostaneme. Nejvyšší čas asi, no. A tak zase jako na to, že to hrajeme nohama, jak si myslím, že nám to jde dobře. No, to jo, no. To jako nohama, tak jako vynikajícně. Rukama je to dost... Podprůměr, no. Do prdele a my už jsme zjistili jako... Hajzlu, to už v životě zas nenajdem to místo, ty vole. Ej, já chci pauzu. Jo.
And then he will discover those who cross sticks. Potřebuji někam jako bezpečně. To je dobrý. OK, po mně jdou taky. Au, au, au. Dobře, já jsem mrtvý. Tady to nebylo, to bylo totiž někde. Ty vole, kde to bylo? Kurňa. Tady jsem naposled umřela. To je vždycky slibný zvuk, jo. To věští ty o nějakou jako dobrou věc. No? No tady jsme šli po schodech nahoru. Jo. Aha. Jsi si jistý? Protože já vůbec ne. No nejsem si úplně jistý, teď když tak koukám na to, co tady je, tyjo. Moment, tady je okno. Ano, tím oknem jsme tím šli. Tím oknem, že jo? Jo. A dál úplně nevím. No to já taky nevím. Já jsem šel tady má. Jo, jasně, tady má. Tady má, ten týpek, co byl, co jsem ho zabil, tak je zase živej kokot. Jo, tady je totiž... Ale on je nějaký. A tady jdu už po krvi. Okej. Tak jo. No, hele, tak to, tak pauzu. Jo, no tak to se chce někam asi schovat, ne? Nebo něco? No já jsem v okně. No já jsem zrovna umřel, takže. Aha. Tamhle po těch... Tamhle po těch schodech, co jsou před náma nahoru schody? Já to vidím, tu krev, no. Ty vole, kudy? No, tudy přesně bych šel, přesně. Hmm.
Ne, ty vole, ne. Ten je fajn úplně blbej. Tak není blbej. Tak je opožděnej. Chvíli mu to trvalo, ale... Ježiš, tady je to zavřený, to okno. Sakra. Jsem nechtěl úplně. Ty vole, oni mě viděli, to jsou... Jsem mrtvý. A já si myslím, že jsem šel správně, ty jo, akorát prostě... Načasování nebylo úplně. Tak, moment. Kam já se chci dostat, tyjo? Ideálně za mnou. Ne. Ty vole. Nedívej se tam. To prčíc už. No, krásný rozkrok. Jarak could not have disappeared into thin air. The traces of his contemptible blood lead us here. He cannot have come this way, Castasil. This door is double locked. We must have missed something. Let us recheck the trail of his rancid blood. Hey, ale mě by zajímalo, co jsou ty svítící kamínky právě pod tebou, ty. These dark elves are as stupid as Rakash and they think that a lot. Já si myslím, že to je prostě jenom jako dekorace, aby bylo světlo. A tady máme jít tady těma, tady má. No, a tam je to zavřené, ne? No, dáš Ečko, tak je to leave the zone. Aha. Tyjo, my jsme venku. No ne úplně zjevně. Jestli to náhodou není tak, že jsme jako víc vevnitř, ty na venku. Well, well. Oh, hello. Mm. I didn't think you'd follow me this far. See? I got a few tricks too. Now, where's the quartz? You have no idea what you've gotten yourself into. Now, you just tell me where the quartz is, or my knife gets into you. Fine. In the mines, in the subterranean levels of the city. By the outcast, Jara came this way. Oh, hello. Jak to udělal? Je prostě dobrý. Když ho neovládáme my dva, tyjo, tak se mu i daří. No. Myslím, že vám splní, no. Splní, no, super.